U příležitosti z tého výročí bitvy u Zborova byla vydána kniha autora Jana Racka s názvem Příběh ruských legií. Slavnostní křes knihy proběhl v pražské jazzové sekci za přítomnosti několika kmotrů. Jedním z nich byl starosta města Kralup a senátor Petr Holeček, neboť kniha byla vydána z finančních prostředků města. Já mám knížky všeobecně rád, dokumenty obzvláště, a v tomto případě je to zajímavé o to, že fotografií z doby legií v Rusku není mnoho. Československé legie byly jednotky zahraničního odboje za první světové války. Během ní se používalo označení revoluční dobrovolná vojska. Název legie se ustalil až po válce. Publikace popisuje sibirskou anabázi československých legií tak, jak ji zachytili 4 legionáři, shodou okolností pocházející z Kralup nad Vltavou. Tam byli konkrétně zmíněni ti 4, no já to teda přímo snad můžu říct. Jeden byl Josef Karhan, další byl Václav Frélich, další byl Karel Halada a další byl Ferdinand Holicer. Příběh ruských legií ukazuje denní život legionářů při jejich dlouhé a nelehké cestě zpět do vlasti. Publikace obsahuje více než 200 dobových fotografií a vyšla v 2000 nákladu. Fotografie v knize zachycují všední život v nevšedních podmínkách, například obuvnickou dílnu, porážku býka, nádraží v Utě, nemocniční vlak v Jekaterinburku nebo ledy na Bajkalu. Tak já tento počin hodnotím velice pozitivně. Tato knížka je unikátní, je tam přes 200 fotografií, které nikdy nebyly zveřejněny v knižní podobě a navíc ještě jsou k ním vlastně popisky. Strašně perfektní, a že by se jako to trošku mělo dát ve známost, aby lidi o tom něco věděli. Něco takového bylo potřeba na trhu a pro ty mladé, aby věděli, o čem to je trošku. Já můžu jen doplnit, že za každou hodnotnou knihu jenom dík, jako Pavlovská říká, dík za každé ráno, tak já dík za každou dobrou knihu. Fotografie použité v knize Příběh ruských legií můžete spatřit i na výstavě, která bude zahájena 8. června v rámci Dní Kralup nad Vltavou. Pro Kralupské televizní zpravodajství Hana Bozděchová.